Tak, ahoj zdravím všichni sběratelé, vítejte na kanále Absolute Car Collector, je teda 21.36, ještě tady něco nastavuji a tady máme na výběr ze všech men, která se účastnila naší soutěže, která trvala vlastně 3 měsíce a vybrali jsme box Upper Deck Premier 21.22 v hodnotě 6000 a soutěž jsme spojili 3 měsíce dohromady, proto tolik záznamů, 1062 záznamů. Takže tady ještě teda ten čas a přepnu na ten příspěvek, napíšu, že losujeme. A tady to teda párkrát promíchám a můžeme se do toho pustit. Teďka kliknu a koho tohle kolo štěstí vybere, ten získává box a prdek premiér. Hodně štěstí všem a vítězem se stává Daniel Broš 2287. Takže Danielovi moc gratuluji, napíši a kam chceš box poslat, ideálně s nějakou objednávkou, samozřejmě ti ho pošlám i samostatně. A pro vás ostatní moc děkuji za účast a můžete samozřejmě v lednu soutěžit jako odběratelé v novém formátu našeho YouTube a v lednu soutěžíme o box Credentials a box Allure nebo Hobbyboxy 21.22 a vybereme dva vítěze, takže větší šance pro vás. To je mě vše, budu se na vás těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.